Olomoucký kraj zrekonstruuje další silnici na Prostějovsku. Tento týden začnou opravy komunikace mezi Seloutkami, Prostějovem a Doma Myslicemi. Opravou projde více než 2,5 kilometru dlouhý úsek silnice. Náklady na rekonstrukci dosáhnou téměř 42 milionů korun. Důvodem oprav je jednak špatný technický stav vozovky a pak také skutečnost, že v roce 2021 tudy bude vedena objízdná trasa v rámci výstavby obchvatu Prostějova a komunikace tudíž bude muset unést vyšší dopravní zátěž. Stávající vozovku tvoří penetrační makadam skrytem z emulzního kalového zákrytu či mikrokobercem. Silnice je plná výtluků, síťových trhlin, má sesednuté okraje. Opravy jsou naplánovány až do konce letošního roku. Uzavírka bude dlouhá téměř 4,5 kilometru. Objízdná trasa je vedená přes obce Ohrozim, Lešany a Kostelec na Hané. Využití budou muset také hasiči a záchranná služba. Příměstské dopravy se uzavírka nedotkne. Oprava úseku přímo mezi Seloutkami a Doma Myslicemi letos v plánu není.